Má to být pod čepicí a tohle jako čepice vypadá, ale... Bohužel to tady nikde nevidím. Mudla. Mudla. Pozor, blíží se k nám mudla. A ten je teda special. No nebo to je úplně neuvěřitelné, že to udělala jako příroda. Holky, otočte se. Zamávat. Lezu, šup. Skoro jako tady, ale to bě míjte. Kam tam můžu, tam tam můžu. Ale opravdu nepotřebuji mít natočený každý můj krok. Já říkám, že to pak vystříhám. No co? A jde kůta. To jsou ale hlučný práci, že ty kůty. Jo, a on je tam mezi nima pes, jo. Já ho furt nevidím. No tam. Aha. A má tam psí boudu a na psí boudě mu leží kruta. Můžeš si z těch hudou psí bouda? Myslíš, že to žlutý je natřený, jako že to někdo natřel na žluto? Nevím. Že je ta barva žlutá. No toto je krutá. Puťa, puťa, a krutá. A já jsem myslel, že krutá je takový trstín. No a to je krocán. Toto je krutá a ten stín. A takový černý, červeno, no. Černo, černý. To je jako tak. Dá? Krutá. Kuta. Ten pes je nejlepší, tam s těma slepícama, kachelama, krutá, ale to je ponížení pro toho psa. Ale podívej se tam na to, co to je, hele. Co tebe naštvalo? Tam to, co. No to jsou malý slípky takový. Ale ono je barevná. To je speciální pro slípek. A to je krásný pes. Mm-hmm. Ale přesně takovýhohle jsem viděla, když jsme byli na Joke. Ještě se napí. Je hnusný. Má takovou rezavou příchuť. Koj. A vidíte to v té vodě, prostě dělá rezo. To máte úplně vidět tady v tom korítku, jak to tam teče. Mm-hmm. Taková železitá fujky. No to je moc pěkný. Segra do vody, šup. Ale tam jsou schody do vody. Prosím tě, nespadni. Že bys byla podřená. Víš? Thank you.
Tak tohle prej bylo na pár vteřin v Pyšné princezně. Musím se podívat na Pyšnou princeznu. To je úkol pro tetu a děti, aby se na to podívali. Na hradě okoří, cesta už nehří, chvíle pení šlo dám spát. Oh, Jesus! I'm gonna kill you. Ukaž. Tak tady tohle je můj kukučka, krásná, úžasná vůčka. Zničeno povodní, že? Malou tu, tento tu. Byla rybička, myši, nevidíme. Ale to je pěkný, že? Já ona vidím. Zaplula. Vidím tady. Jo, tam zaplula. Tady je. Tady. Je, tady. A je to pěkný v tom potučku. Ten potuček je nádherný. Tam je rybička a plave poproti proudu. Kde? No, tak směrovník jsme našli. Peklo 0,9 km, takže 900 metrů děleno stem je 9 metrů. Takže 9 metrů, 120 stupňů. Tak, červená šipečka do chlívečku. A teď jenom odměřit 9 metrů. Raz. Dejme tomu, že dva. 3, 4, 6, 7, 8, 9. Tady by to mělo být. Tak možná máš menší kroky, než je metr. To je možné. Menší otázka, jakože mám jakože hledat na všech místech, kde jsme hledali, nebo ne. No tak, má to být po čepicí a tohle jako čepice vypadá, ale bohužel to tady nikde nevidím. No, tady jsme bohužel taky kešku neobjevili, ale alespoň víme, kam zalízají všichni šinesi a slimáci. A taky jsme mimo jiné objevili mraveniště a pet flašku. A rozhrabali jsme celý pařez. To už jsem vyhodila. Asi tak. Na těch kešech je na takovým čistým místě. A tady, přátelé, je naše keška. Pekel. Tak. A tohle je náš nápis. Co teď s tím? Tak. Teď to narveme. Nějakým způsobem sem. Tuštičku přidáme a okay. Pozor, tady je speciálně vyrobené. Tady zosy a v tom vršek. Teda vyšroubím. Mudla. Mudla. Pozor, blíží se k nám mudla. Oh, a ten je teda special. No, šup.